Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer, což je let's play za lesní elfy. Jsme tady krapet v obležení, bestie přišli se podívat zase, co tady děláme. A vždycky přijdou, trošku udělají bordel, pak zase odejdou. A teď se opět vrátili. Jedna velká armáda tady dělá problém Aranoku. A druhá, a něco menší armáda, stále nebezpečná armáda, dělá problém nám, protože dělá nájezd a přicházíme o peníze docela. Já bych se potřeboval jedné armády zbavit. Ten problém je ovšem takový, že to bude docela problém se jí zbavit. Já ještě asi naverbuju jedny stromovce, si tak říkám. Tak, což myslím, že pokud se nepletu, byste jich měli pár, neměli jste jich náhodou, takhle, pár stromáci. Stromovci. 9 pařezů, jasně. Devatero pařezů. Tak, výborně. Si furt pletu stromovec a stromák. A ještě něco? To je všechno. To je myslím, že všechno. Pak tady byli jenom jezdci. Jo, to je vše. Výborně. To máme z krku. Teď musíme vymyslet, jak se zbavíme aspoň jedné armády bez tý. Protože nemůžu tam nechat obě najednou. A obě najednou nedám. A ještě si tak říkám, věkový tý dupe jak si bez ochrany. To znamená, já než bych tam dojel, to by to trvalo. Parchant zabral tohle. Respektive on to zabral tenhle, ten mu to pak sebral. My se budeme muset teda rozšířit semhle a pak možná semhle. A máme už lepší vztahy s Bretoní, což je dobře. No, prostě s bretonskými tady. Těmi frakcemi. Máme dobrý vztah s tímhle a mám pocit, že bychom mohli něco už vylepšit. Máme s nima lepší vztah než s lesníma elfama, což je teda je zajímavý a každá ta hra je jiná. Protože v předchozích dvou hrách ten Aranok mě vždycky se snažil zničit. A v třetí hře, co hraju, najednou mý nejlepší kámoši. My můžeme uzavřít vojenské spojenectví a oni nám budou dodávat jantar. Ovšem, pokud uzavřeme vojenské spojenectví, tak to znamená, že jim budeme muset asi pomoct. Což budeme muset tak jako tak, protože jsou to sousedí, že? A ty bestie jsou hnedka vedle nás, což je problém. My si jich potřebujeme zbavit. Zkusíme to. Výborně. Zkusíme ještě, víte co zkusíme? Ještě tady ty kámoši zkusíme. Zkusíme vojenské spojenství. Úspěch střední. Nevím, proč mi říká zrádce teda. Ty odmítají. Ještě chvilku, pánové. Torgovan, jak jste na tom? 13 neutrální, můžeme? Obchodí dohodu, hele. Výborně. To jsem potřeboval. Zatím dohodu o neútočení, že bychom dali. To už je moc, jasně, dobrý, zítra zase, ale v pohodě. S Tirsitem my Anmirem, a ten to asi nevezme. S Tirsitem bychom možná mohli udělat obchodní dohodu, když je to jenom 11. Ne, odmítaj, dobrý, v pohodě, nevadí. Bretonie. Ne, nemůžeme obchodovat s bretonskými. Co takhle s Paravonem? Jsou sousedí docela. Dohoda o neútočení, výborně. Necháme to bejt. Tak, co tady? Tady my jsme spojenci. Jakou tady mají obranu? Zajímavou. Čeče, ty bys s tímhle měl být v tom a bránit se. Chápeš to? My můžeme koordinovat útok, že jo? Nějakým způsobem. No koordinovat, no. My můžeme
Válečná koordinace, nastavit cíl válečné spolupráce. No. Můžeme nastavit tohle. Problém je, že on nemá šanci žádnou, jak si. Oh. Fucking fuck. Hele, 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 jak to funguje? Když zautočíme. Bude tam on. Co to má za jednotky? Hraničáři z divokého vozdu. Ty jsou na stezce, já je nikdy nepřepadnu, pokud se nepletu na té stezce. Tady asi nezjistím, co je. Že já si to nepamatuju. Hraju dlouho za ty bestie. Jdem na hranice radši. Orion nám jde pomoct, že by. My to srovnali se zemí. Aranok. Oh boy. Dohoda o neutečení? Jasně, víte to? Jakmile už jste vynalezli tu technologii, tak... Zničení frakce. Tak jsme přišli o spojence. Ačkoliv oni budou zranění a přišli o pár jednotek, což je docela fajn, já na ně teďka nemůžu útočit, nebo takhle, já na ně můžu útočit, ale budu útočit proti dvou armádám, což je docela blbé, takže my si to dáme, nasměřujeme zpátky do toho, do našeho sídla, dáme postavení přepadové a budeme doufat. Na druhou stranu je to dobře, protože můžeme obsadit tohle sídlo, pokud teda se... Kam zmizeli? Přepadení bylo odhaleno, to se nepovedlo. Nájezd, jasně. Jestli ten parchant, on tam jde. On tam jde, on to jde zabrat. Ty vole, tak ty půjdeš, ale ty půjdeš. Až se tady... Kde jsou ty bestie? Neříkej, že jdou na jich. Neříkej, že jdou... Ne, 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 ne. Jestli jdou k věkový týmu dubu. Já musím zautočit na tohle parchanta. Jo jo, na tohle musíme zautočit. Jdeme na to. On tam byl ve skrytém táboře. Fuck. To mě nenapadlo. Že je ve skrytém táboře. Tohle je matoucí hodně, tahle rovnováha sil. Fucking fuck. Já útočím, to není dobrý. Já nemůžu útočit proti takový přesile. Musíme se stáhnout. Tři regimenty pěchoty. Sedm regimentů pěchoty. Tři regimenty jízdy. Čtyři regimenty jízdy. Dva střelecký. Čtyři střelecký dohromady. Čtyři speciálních jednotek, šest speciálních, to nemáme šanci, ani za boha, musíme ustoupit. Jdeme zpátky do sídla. Tyjo, tak to mě dostal, parchan. Já myslel, že on šel tou stezkou někam sem a on tam, on si dal, ty bestie jsou svině. On šel do skrytého tábora. No ty bláho. Máme trochu peněz. Musíme něco začít stavět taky. Trošku vylepšovat. A to něco je tohle. Zase na druhou stranu je to dobrý, že nejdou k věkový týmu dubu. Tak.
Anmir, máme už lepší vztahy, nemáme nejlepší se to. S Tyrsisem se to trošku zlepšilo, to by teoreticky mohli přijmout naši obchodní dohodu. Stále odmítají, že škoda. Co vaše vojenské spojenství? Získaný Jantar 3? Ty král. Odmítají, ještě potřebujeme lepší vztahy. Zlepšuje se to? Zlepšuje se to, dobře. Můžeme vylepšit vztahy s všema těmahle královstvíma. Sice úplně upřímně netuším, k čemu by nám to bylo dobrý. Kromě toho, aby na nás nezautočili, ale... Tady asi to neproběhne, ten obchod. Samozřejmě, to je moc nízký na to. Jak je pocit, že člověk musí mít aspoň tak být 13, 14, minimálně těch 13. Vím, že na 13 už mi vzali dohodu. Teďka budu mít z 10 na 13, tak to by mohli příští kolo vzít, tu dohodu obchodní. Uvidíme, testujeme to. Tyhle si parchanti mě štvou, oni mají silnou armádu strašně. Kde je první v armádě? Bestie, no. Bestie jsou prvním, tyhle jsou druzí, my jsme třetí. Tak doufám, že s tímhle nejdou zabrat tohle, ale jdou nám pomoct s tímhle, protože tohle bych docela rád zabral já. Já mám jenom 3 sídla teďka. A... Ale se rozdělili. Jestli se rozdělej, tak to bude... Tak to bude docela fajn. Ne, on to jde zabrat. No, já tam nedojdu. To je v pytli. A tenhle jde kam? Ten jde... Chápete, že tady je obrovský nebezpečí bestí. A vy si tady zabíjí... Musíme opatrně. Přepadový postavení. Má zase jednu armádu ve skrytém táboře. On dělá stejnou taktiku, jako jsem dělal já. Ach jo. Zradil si host, zradil si i mne. Jejich požadavky. Abychom jim zaplatili a abychom jim dali... A to jako proč, prosím pěkně? Vám bychom měli jako platit? Ne? Žasnu nad tvou hloupostí. Jo, já žasnu nad tvou drzostí. Brutální záležitosti. Zranění... Způsobené zbraní 20% pro všechny armády všech frakcí. A to je všech frakcí. Kdyby to byla jenom moje frakce, tak by to bylo fajn. Tak. Aspoň už u nás nedělají nájezdy. Teďka ale jsou někde tady. A my můžeme doufat, že zautočí na Tal Est. Zase ho vyplení, zničej a my to zabereme. To je jediná možnost. Tak, co se nám otevírá? Střelivo pro všechny jednotky, zbroj pro elfí pěchotu a jízdu. Střelivo by bylo fajn, protože bychom... To potřebujeme tady. Docela zásadně vzhledem k tomu, že střelci jsou páteří naší armády. Elfí pěchotu ani tak jako nemáme. Úroveň hrdiny při verbování... Hrdiny neverbujeme teďka moc. Já si nemůžu dovolit druhou armádu, což je blbé, bych docela rád. Tak tohle no, nic jiného víceméně. To se aspoň něco přidá. Aspoň něco nám to přidá. Aby už to... Budeme porušovat smlouvy. Jak to, že jenom... Když mám... Nemůžu, protože jsem byl v přepadení. Tato armáda nemá dostatečný pohybový... Já potřebuji 25%. Prosím pěkně... Je to přes 25%? Je to přes 25%, tak...
do prkínka. Lesní elfové, co chcete? Co chcete? Co chcete? Tady ta diplomacie překvapivě funguje docela zajímavě. Nabízejí nám vojenský spojenství, tři antar a ještě 200 zlatáků. To beru, hele. A, výborně. Treat it with care and it will flourish. Neglect its well-being and leave Athel. Co, proč tak mluvíš o věkovitém dubu zase? Jo, my když máme spojenectví, tak získáváme jantar za každý sídlo, který ten spojenec má. To je dobrý. OK. Threlok. Tady budeme muset postavit tohle, dutinu. Tak. My teďka budeme, asi teďka zautočíme na tyhle parchanty. Já si to prvé teda uložím, protože opět tam může být skrytý tábor někde. A já nevím, jestli budu moct ustoupit zase. Mám nějaký special postavení, kterým nemám, že jo, samozřejmě. Jo, až na to, že jsem klikl na město a ne... Tohle jsem chtěl udělat, výborně, hurá. Zajímavý, podívejte se, jakou máme rovnováhu sil, jakože máme tak brutální převahu. Jak to, že máme tak brutální převahu? Početně jsme na tom vyrovnaní. Že bychom měli fakt jako tak vylepšený jednotky? Jaká je mapa? Jak tady vypadá mapa? Jak tady? Normální, ale trošku lesů. Ale ne na jejich straně, škoda. Jdeme na to. Konečně si zabojujeme zase. Po delší době. Ono tak zase jako na druhou stranu ty jednotky bestií nejsou úplně tak úžasný. Jo? Oni mají převahu v počtu. Jejich síla tkví v počtech. A přestože mají docela rozmanitý jednotky a mají hodně, na rozdíl třeba od orků, tak většina jejich jednotek je slabá. Tady zrovna u nás se bojím hlavně té pěchoty, jak si s tím poradí. Musíme co nejvíc využít Durtu, aby tam udělal největší paseku. Otázka kde, jestli proti jízdě, kterou ale samozřejmě nedožene. A nebo proti těmhle s těm spolzencům. A jaký pocit, že proti spolzencům by to bylo fajn nasadit. A stromáky, stromovce. Nechat řádit proti jejich pěchotě. Zkusíme štěstí. Snad nám bude přáno. A je nám přáno. Mírně, je nám přáno, ale je nám přáno. Aspoň něco. Lepší než nic. Tak, to je jaký lesík. A kopec. Kopec a lesík. Jak jsou tady v levý křídlo mají. Střed mají takový, oni to mají tak nějak rovnoměrně rozložený, tady mají slabý regiment, tady mají taky lehce zraněný regimenty, ale to je nevýrazný, to je nepatrný, tím bychom si nějak extrémně nepomohli. Myslíte, že oni zaznamenají naše jednotky? Počkej, kdo všechno může mít předsunutý? Všechny naše driády, Legolasův oddíl, a to je všechno. A ještě ochránci větru. Stromáci, dřeváci, strážci kořenů.
Tak. Foathloren. Měla být skrytá armáda. Stejně tak jako Legolasův oddíl bude skryt. A nechci dávat úplně někam super blízko. Tak. Je škoda, že tyhle střelce nemůžeme předsunout. Je tady nějaký. Aha, tam je nějaký pařez blbej. Taky dobrý. Takže to budeme muset celý posunout. Tak. Aha, ten dal takhle debilně. Tak. Tak. Legolas. Půjde s Legolasem. Otiody půjde s oddílem Legolasovým. A naši stromovci. Počkej, já mám víc stromovců. Ne, tři. Jo, to jsou tři? A, to jsou tři regimenty stromovců. Durtu se nemůže. Zakaž Durtu se nemůže. Posunout. Tak, dobrý, zahájíme bitvu. Jdeme na to. Koukám, že bestie útočej. Tak my zůstaneme asi v lese, hele, útočej. Dodržujte distanční režim. Tak. Natočte se, pánové. A asi to dáme semhle jenom takhle. Šup, šup, šup. Musíme se rozestavět. Hele, kámo. Palaně. To prkínka, stromy. Náš největší spojenec a největší nepřítel. Stromy. Ale je dobrý, že se námi příliš nezaobírají. Tak. Durtu. Kde jsi, Durtu? Tady jsi, Durtu. Pojď dopředu honem. Rozložte, otevřete zálohy. Tak, strmáci semhle, protože tam jdou z Plzenci. Od Tyody. Rychle vylez z lesa. A brzo pošleme asi jízdu. Jízda pojede na ně. Durtu. Strmáci, vy sem. Sem. Ještě tam mám jedny stromáky, tady mám stromáky. Ne, můžem to obejít, tak. Střelci, jdeme na ně. Běžíme, utočíme. Ta jízda mě tady trošku trápí teda. Palte na střelce. Ne, do pěchoty. Střelci si poradí se střelcema. Výborně. Výborně. Kde ta jízda? To nám tady trošku vtrhla dozad, ale to nevadí. To je dobře, že se nikdy, že nikdy neminete. Durtu to tady trošku vyřídil sám teda. Kdo zdrhá? Stromáci, dřeváci, driády a ochránci větru zdrhají. No, ty dostali trošku na frak. Tak, tady to hezky kosí.
Durtu. Pojďte, pojďte, pojďte. Palte, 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 palte. Musí... Dělejte, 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 dělejte. A oni dodržují naštěstí distanční režim, takže to je v pohodě. Oni jsou dost rychlí. Tyhle snad... A ještě v lese jsme je trošku zbrzdili, takže oni začnou za chvilku zdrhat ty centikoři. Paráda. Durto je docela zraněn. Tady boje s tím jejich... To je stínodal. What the fuck? Kde mám nějaký stroma? Ježišk. Oni je nahánějí, ty bláho. Zpět. Oh, tady je to docela nebezpečné. Kde mám střelce? Proč? Tohle mě štve. Tohle mě fakt štve. Dá se to tady vypnout? Jaký pocit, že nedá, co? Pronásledování, něco. Strážní režim. Nedá se to. Když to je to pronásledování těch jednotek, prostě, že oni... Že jim prostě běží, jedou přes celou mapu za tu jednotku, i když to nedává absolutně smysl. Jsou střelci. Durtu dostává těžce na frak, teda upřímně. On, Morgul bude asi docela vyšší level, ale už to vzdal. Dobrý. Dobrý, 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 dobrý. Sice trošku větší ztráty, než jsem čekal. I když to má asi za následek... Nakonec ten útok. Oni už nemají šípy? Už to všechno vystříleli? Oni už nemají to? Oni už vystříleli všechny šípy, ty bláho. To bylo nějaký rychlý. Kolik on mu dělá takovou damage? On se léčí. Tak to je dobrý. Těsné vítězství. Bylo to vyrovnaný, jsem to říkal, že nějaký divný to vyvážení těch sil se mi nějak nezdálo úplně. Ten jejich hrdina tam dělal hodně. ...57 jsme jich zajali. To není moc. Peníze jsou docela důležitý teďka pro nás. Zahnán do kouta. Což je dobré. Otázka je jak... To je v pohodě asi. Výborně. Výborně, výborně, výborně. Ty už zabijeme, propouštět nebudeme. Tak. Tady je trošku problém pak teda z hlediska toho, že já to úplně... Nemůžu zabrat, protože ono mi to sebere dost velký množství armády. Co diplomacie? Jak jsme na tom? Jak jsme na tom? Jak jsme na tom? Hele, co ty Rsit? Schválně, bere to už? Ne, furt ne, prostě parchanti. Hele, s vámi chci obchodovat, než vás zničím. Z toho je docela dost peněz. Co vy? No ty vy určitě ne. S kým ještě můžu? Kvarok určitě ne. To se zlepšuje, ale ty jsou mi k ničemu. To se zlepšuje. S tím, abych to chtěl zlepšit, protože ty jsou tady kousek. Zatím na to pečem asi. Možná se podívám ještě na lesní elfy, jestli s nimi nemůžu udělat něco novýho. Kolik máme? 74. Dobrý. Konfederaci ještě nemůžeme. Stále mě nazývá zrádcem. Tak, jdu tu.
Dáme reflesa teda. Dáme reflesa. Otiody. Otiody. To jsme dali armádě. On bude mít... Rychlost. Je dost pomalej. Je dost pomalej. Třeba větší rychlost. Ještě jeden bod schopnosti. Tohle. Kurva zuřivost. Máme mít silnou armádu. A pak musím začít vylepšovat Durtu, protože začíná být trošku slabší, než by bylo zdrávo. Tak. Zmizelý. Jasně, negativní růst, dobře. Já to potřebuji zabrat teďka rychle. Dobře, usadíme se. A jdeme stavět a jdeme se léčit hlavně. Rychle doplnit stavy. To je potřeba. Dlouho jsem nesledoval, já zapomínám na ten věkovitý dub to sledovat. Snad se tady někde, protože jedna armáda bestií nám utekla. A nevím, kde je. Tohle mě začíná děsit trošku. Snad to bude dobré. Snad to bude dobré. Co můžeme postavit tady? Můžeme postavit toho tolik, že nevím, co postavit jako první. Vojenské jednotky každopádně asi jsem říkal, že jo. Jsme to nějak se tady snažili. Vymyslet minule jízdu. Kde mám já jízdu? Mám jízdu, tady mám jízdu a tady mám stromov, driády, stromovce a stromáky. To znamená, že tady, pokud chci, tak orly, nebo jestřáby, orly, draka a to je všechno víceméně. Jinak mám, zbytek mám pokrytej. Mohl bych tady postavit, to mám tady postaveno, teoreticky tohle, aby mi to zajistilo vyšší růst. Tady pak máme chrámy. Tohle odemyká tu radu, jenže vzhledem k tomu, že nemám žádný šlechtice, tak je mi to víceméně k ničemu. Tohle nám odemyká možnosti těch dalších jednotek, třeba s otrávenýma šípama, střelce a tak dále. Generovaný příjmy 50 a je to jenom jeden upgrade, to není moc dobrý. A jako produkt je to víno, jako to je fajn, to je jasný. To je k ničemu tady. Přemýšlím tohle, aby nám to zvedlo růst. Přemýšlím spíš, že budu šetřit peníze. Tak, protože budu potřebovat na stavbu tady tohohle sídla. Dobře, to je pro dnešek vše. Měli jsme bitvu, porazili jsme jednu armádu bestií, což je super. Zabrali jsme nový sídlo, což je super. Jsme vojenský spojenci s lesním alfama, což je super. Zdá se to být všechno super. Takže uvidíme, jak se to vyvrbí a kdy to přestane být super. Já vám prozatím malé děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za lesní elfy. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.